Tak ahoj, já vás zdravím po delší době, sorry, nestíhám. Upokecu se víkem a musela jsem se dneska už na vás vyhradit čas, protože už jakoby dlouho jsem nic nenatáčela. Jo, mám dodělaný pacičky. Tady mám srdíčko za jednu dášenku a tady mám srdíčko a dvě pacičky za druhou dášenku. To asi nevidíte takhle. Tak, to se namazat trošku, že mi to svědí. Jsme byli v pátek minulej. Ondra už to má skoro dodělaný taky. Ještě bílou barvu a balónek a bude to mít taky. Tak jak se máte? Já jsem úplně v prdeli časově unavená, nervy, všechno úplně vyřízená. Já si tady ještě dodávám náušnice. Jsem byla v pondělí na rezonanci ještě toho mozku a dneska ty krční páteře. Takže si tady teď nasazuju špérky. Takže ještě mi chybí náušnice. V nosu to mi nevadí nejvíc vyndavat ten nos, protože pak to musím pinzetou tam, protože jak mám dlouhý nechty, tak to nedám. No, ale co vám chci říct, jo? Mastnou hlavu mám. Co vám chci říct? Dneska jsme byli na veterině s kočkama, aby jakoby ostříhali drápky, jo. Takže vlastně tři kočky, jo. Micina měla jít, Kubíček, Tereska. Micina chodí a takhle cvaká drápkama. A kdybyste viděli, já ji nemohla dostat do té přepravky. Prostě ne. Ta dělala úplně, to by mi zeškrabala, zkousala, takže místo Miciny šel Jonáš na drápky, na prášky od červení, takže tohle nevím. A já jsem chtěla ještě prášky domů koupit, ale oni tam měli nějaký těžký případ, takže nebyl čas, takže tam musím v týdnu. Takže ta, co dělala, to jste neviděli. Takže jsme šli jak debilové s třema taškama s kočkama, s třema přepravkama. To byla prdel docela. Ještě šla babička se mnou, protože to bych asi ne to. No a to dneska v práci u nás byl takový chlapeček s babičkou a já jsem z toho byla takovou dobu, ještě když si na to teď vzpomenu, tak mi je úplně hrozně. A on, kdybyste viděli, jak byl oblečený, on měl takový jako zvonáče, krátký mu byly, takovou hroznou bundičku, kapucu na hlavě, asi neměla ani čepičku. Kolik mu mohlo být? 4, 3, 4, 5, já to nevím odhadovat. A takový milouček, měho bylo tak líto, babička, že mu koupí sušenku a vzala mu mandlovou, vlastně hořkou, jak se to jmenuje, linu. On úplně, jo, chudinka, kdyby mu vzala třeba horálku nebo brumníka, nebo jsem mu tam dala bombonek, jsem mu koupila, aspoň já jsem mu koupit třeba mandarinky, banány, nějakou sušenku, čokoládu, mě úplně ho bylo líto, malinké, a takový on mě úplně strašnou radost z toho bombonu. Tyve, já jsem z toho byla úplně v prdeli. No i ta babička jako vypadala, asi jsou nějaký, nemají peníze, nebo. Ale kdybyste viděli, ten chlapeček, já že nejsem žádná dětičkyní, jo. Ale tohle mě ho bylo líto, malinký. Úplně, kdyby tam ještě někdy snad přišel, tak mu koupím balíček nějakých věciček, dobrot. Fuj, teď z toho zase budu úplně, já na to nesmím myslet. Fakt jako chudáček. No, kdybyste to viděli, ty zvonáčky, takhle, a opravdu byly kraťoučky a ta bundička. Malinké, abych ho snad vzala i do krámu koupit mu oblečení. To je hrozně malinké. No nic, nesmím na to myslet. Jinak jsem měla odpolední, zítra mám dovču, budu vařit špagety, pak jsem se našla takovou bábovku, chci zkusit a budeme dělat, nebo budu dělat zase ty široký nudle s těma houbama, s tou nivou. Dneska jsme vyklízeli špajz, protože furt nám tu lezly jako červy a moly. Takže ve špajzu jsme našli zdroj v mysli, načaty mysli byly. Takže jsme to všechno vyndali, půlku jsme vyházeli. A ty červy jsme našli zdroj, jasně na lince kejtát dřevěnej, a jak tam byly ty lištičky, tak tam bylo kukel, ty vole. Já každý den jsem si vždycky na koště na násadu dala izolepu a na stropě jsem chytala červy. Takže naštěstí jsme zdroj našli, takže já doufám, že už je konec. Tyhle, to bylo
no masakr, někdy třeba i 6 červů za den. Ale na to jsme přišli jako brzo, to už asi minulý týden. A právě jsem tam stříkala biolitem a teď jsem ještě objevila, no, mi prask koutek a mám má opor takhle, nekdy odeřít držku, ani se nemůžu pořádně najíst. Na tož dělat jiný věc, ještě že nedělám. Teď se odbočila, no, to je jedno, ale kdybyste viděli, tady ten bordel, já jsem tak, mám deky v sušičce, že jak tu hulím, tak peru ty deky. A roky už umí chodit po schodech, už sem chodí. A naštěstí tu úplně moc bej nechce. Tam má pelíšek a nejvíce mu spí na mojí posteli, no, to je jasný. Takže tak, to byl takový dneska hektický den, no, v práci na hovno, nervy samý jenom, takže... Zítra mám tu dovču a myslela jsem si, že jako se odpočinu, že potřebuji vypnout tu hlavu, všechno by se úplně na nervy, ale... Mám zase už práce 3 prdele naplánovaný. Viděli na cvičák, z Odra jde pryč v sobotu na nějaký koncert, charitativní na zvířátka, myslím, že říkal, psi a kočky nebo co. Takže to zase bude všechno tady na mě. Babička tuhle přivezla jí z dialýzy sanitka a blila, takže jsem tady měla. Které zase poblila, pes se poblil a babička blila, takže jsme měli, to bylo u poblionu. A Jonáš tady začal normálně srát, dneska jdu do koupelny, on tam sere, jo. Takže ten pomaže ven, ten už sem nesmí srát jeden. To je možná kvůli tomu, že je tu ten pes, já nevím, jako ať je jaro, prosím. Ta zahrada, kdybyste viděli tu zahradu. Tam je asi 20 děr. Ty vole. Mazec. Ať už je teplo, sucho, jakoby. Ať to tam můžu udělat nějak. A už jsem zasela papriky. Tak jsem zvědavá. Letos to nějak jen tak lehce. Nebudu ve velkým to dělat. Takže už jsem zasela papriky. Tak se těším. Kdyby bylo to sluníčko, tak to takoby... Ještě už víc láká na té zahradě, že jo, něco dělat a i ty lidi by už, jako prodávají se semínka, ale není to furt ono. Jo, že by to i ty lidi natáhlo do toho krámu, už ta atmosféra toho slunce. Tady si vzpomenu, co budu letos za práci tady všechno. Chtěla bych pergolu udělat, ještě jsem nezbourala ten plot, co jsem chtěla, protože teď kvůli roky mu je to lepší, když to je takhle, no, skleník, dandat tam kompoty, to znáte. Letos nebudu dávat asi žádné záhonky mimo, protože to by asi skončilo pod roky ho tlapkama, takže jenom lehce letos. No, takže tak. No, to mě bolí ta huba, úplně mě bolí celá takhle. Hlava mi furt bolí. No, když jsem se tady kreslila zase na kamínky. Tyhle andělíčky. Dělíčky. Jo, a to vám musím ukázat. Byli jsme tuhle v actionu, akcion, nebo jak chceme, a něco pro psa jsme tam byli kupovat. A já je to, Ondra, mami, máš svíčky, že já furt pálím. Říkám, no, už nemám a to. Říkám, je tohle krásná, a to krásně voní. A to říkám, nebudu si ji kupovat. No hele, co, když přišel, byl babičky, že tam byl táta jeho. Takže mi, že tam byli, tak mi ji koupil a tata voní. To je úplně mi líto jí zapálit. On je úžasný prostě, on dělá se k mu. Takže, takže tady mám od Ondráška, ale tu si šetřím. A zkoušela jsem dělat ty svíčky z těch zbytků, jakoby, jo, rozstavit to a to. Kde já to mám? Tadyhle mám jednu. Čekám, to ukážu. Takže. Jo, takže jsem si udělala takhle dvě svíčky. Ale, koupila jsem si knoty, že jo, to. Dohořela mi takhle. A zbytek je to v prdeli, protože jak se to rozstaví, tak ten vosk se v tom, ten knot se v tom utopí. Takže na hovno. Jestli dělat menší, nebo... Voní všechno, já jsem nakapala i tohleto, ne, tyhle ty olejčky ještě. V prdeli, to nemá cenu, že jo, až to je to utopený a jak se toto, tak tam spadne ten. Možná zkusím zapálit tuhle ještě. A to se mi tady propadlo, když to pak stuhlo. Že tady mám také díru.
Jo, takže no i možná zapálím, ale je to k ničemu. Bude to k ničemu, protože až to dohoří, že tady je, já nevím, jak by se to udělalo, jak to dělají, že jim to drží. Jo, jsem nějakou radost, budu sdělávat takhle ty svíčky nedopálený. A se to je, ten všude chlív byl samozřejmě, že jo, než jsem to udělal. Takže chvíli bude hořet, až dojde k tomu, když tady je ta díra. Ono by to mohlo stejkat. No ne, ten knot prostě se utopí pak zase. Nebo fakt dělat menší. Uvidíme, až nazbírám zase vosk. Tohle mi štve. No tak uvidíme. Já to dám sem. Doufám, že se nevlítne pes, že to pak schořím. Tady mám vypáleno. Jo, třeba tohle vyškrabnu pak. Všechno potom do té mísy nad horkou vodu rozstavím, tam vosky, knoty. No a vidíte, no, takže tady mám tisíciček. Tohle dáme sem, uvidíme teda. Doufám, že mi neschoří nějaká kočka. Už tedy mám jaro. Už mám jaro, nějak ztrácí barvičku. Petr klíče nevoní, musím to zase zalít. Ten byl úplně krásně červený. Ono, jak je tam hodně těch kvítků, a to musím zalít. Takže už mám jaro, posílám vám jaro. Jo, zlatíčka moje, kdybyste viděli, co já mám furt za nervy nějaký. Tak. Dneska ordinace už byla minulé, už budu koukat na ordinaci na Voju. Sleduju to moje rodina. Tuhle jsem tam koukal na nějaký film Miami, že jo. A někdy bychom mohli udělat nějaký filmový ten třeba recenze a tak, jak se vám co líbí a tak. Bychom mohli. S kámošem vždycky probíráme, jak je teďkon to ty Budějovice na jedničce, ten případ, jak se to jmenuje, něco Budějovice, český Budějovice. Jsme říkali, jako jo, zlatý případy prvního oddělení, nebo specialisti a to. No, tohle mě, já teda koukám na to, ale úplně jako obsazení, úplně nic moc. A i takový ten, no není to úplně ono, úplně jako ne. Hele, zítra, když jako mi do toho nic nepřijde, tak bychom mohli spolu zkusit tu Babovku. Bychom mohli. Jsem našla na netu právě recept. A je to jako, v tom je bílá čokoláda kokosová je s kokosem. Něco jakoby Raffaello Babovka. Tak to, tak když taky spolu zkusíme. Já bych se tak chtěla vyspat, ale nemůžu, mám pejska. Ano, vím, pejsek je starost. Vím. Není to prdel, když je to takovýhle živý. Prý jsou asi do 2 let takovýhle pubertáci, jo, tak bezva. S Terezou se tady kočkuje. No, s Jonášem teda tam skončil Jonáš. Tyhle, to je debil. Debil. No. A jinak asi nic novýho. Jinak nic novýho. Zítra tam hodíme tu obálku, ne? Vidíme, jak to dopadne. Stejně to dopadne na hovno, takže ono je to jedno. No, tahle ta bestie tady. No, co jsi to předváděla, ty pipino, dneska? Já bych zkusila zavolat Rokyho. Čekaj, já dokouřím, jestli sem půjde. Sousedi už si tam dali plot, jak to měli zbořený. Tu zeď, než udělají zeď, jsem ráda, protože furt lítal k ním. A nosil mi od nich věci, vole, všechno rozkouše, toaleťáky, tohle kouše. Zkusili jsme mu koupit ucho vepřový. Takže až pojeme pryč a to bude sám, že ono se žere za chvíli, to aby bylo ucho ze slona, ty vole, by to chvíli vydrželo. Přinesla jsem mu z garáže i, jestli si někdo pamatujete, z IKEA, takový ten zelený drak, hád, jakoby. Já ho chtěla dát ke dveřím, aby sem nešla zima. No, tak ten už se ho tady tahá, kouše. A dala se mu, a toho by si měl fakt vážit, jednoho pantera, co jsem měl z Varů. Tenkrát to bylo od Česu nějaká soutěž taky, nebo za co to dávali. Měl jsem 2, tenkrát jsem vezla Andráškovi. Tak jednoho jsem mu dala na hraň. Ten je ještě, hele,
to je nějaký kvalitní, ten je ještě furt celý a že se s ním hraje. Koupili jsme mu zase mraky hraček, no. Tudle, co to zase rozkousal? Něco rozkousal. No, nevím teď. No, blbec. Už se snažíme jako plno věcí dávat. Tudle sežral Ondrovi, se namazá svačinu, veď, než jsem vzala pixlu, tak už měl housku ze salámu. To je kreksík. Jo, je to telátko. Ale když se pak s ním mazlí, to je moje miláček. Ale to bych měl jsem počkat, to bude to nějaký malinký. Tak on by, no je to jedno. Tenhle dá, jak je větší, tak dá víc lásky. No to je blbost, že to je jasno. No a on vždycky, když si tady jako lehne na tu postel a usne. Večer jsem šla lehnout. A na peřině Roky a Tereska, že jo. No. Já doufám, že se mi zase nesekne to video těma aktualizacema. To by mi asi kleplo. Kdyby náhodou, tak se s váma loučím, mějte se krásně, zase brzy video, protože už mi to dlouho necvaklo. Ale já dám pauzu a zkusím ty toho Roky volat. Ty vel, volám a nic, já myslím, jak to zapnu a řeknu. A tady Roky Balboa. Roky! Ty prchant. Ať sem jde Roky! Kde je? Tak ať sem jde. Kde? Roky! No, pojď se ukázat, pojď, hele. Pojď sem. Pojď vyženeme micinku, no. Pojď sem. Rokysku. Pojď se sedni. Tak. To máš ťapinku. Hele, tady se. Pojď odavři. Jsem chtěla, já točím, víš, tak aby se tam ukázal. Pojď tady, vyžeň mi cinku. Pojď. No, vyžeň mi cinku, pojď tady ke mně. A tě vidí, sedni, tak. Počkej. Pacinku. Tak. Dobře. To je náš rokýsek, víš, mydláček. Ono je to moje miminko. Tak to je náš fešáč, už má asi 15 kilo. To určitě, no. Víď? Čau. Čau. Čau, čau. Viděl. Čau. Tak no, takže on tady takhle je s náma. Já jsem nám pořídila vrátka, Pavka mi je pomohl přidělat, to taky byly obstrukce, že mi prodali úplně píčovinu, úplně šmejt, ne, oby. A už jsem tam nechtěla to jít vracet, ale nějak jsme to vymysleli, takže dobrý, takže když nechce, aby jsem šel, tak dám vrátka. No. On je náš miláček, vy, šlobivej. Koukuj na Miami, jo? Šlobivej miláček. No jo, a žravej, viď? Hravej. A hrabavej. Už nemám. Pojď tady ke mně. Tady si koukni, tady za malý. Papa. Tak jo, zlatíčka. Takže brzy zase u dalšího videíčka. A budu se na vás těšit. A já jdu odpočívat. Já jsem úplně K.O. Pomáhá já. Čo? Pomáhá já Rokysku. Pusinku mi dej. Dej mu pusinku. No jo. Tak pa.